Čau čau lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Minecraft. Jsem tu já, Dubínek, a dnes začínám první díl Survivalu, ale s módem Pán prstenů. Vlastně tento mod obsahuje... Já si jenom stiším trošku zvuky. Tak. Tento mod obsahuje středozemi. Vlastně vytvoří se prsten a vás to portne do nových biomů, jako je Gondor, nebo Hobití země, Elfí, anebo Sauronův Mordor. Tak. Ale teď se nacházíme v normálním světě, takže si tady zatěžíme normálně, jsme začínali. Znova a pak se teprve vydáme a získáme zlato, možná i nějaký spíš to brnění, protože nevíme, kde nás to vyrodí. Může to být klidně u Saurona a tím pádem jsem dlouho tam neobstál. No ale teďka nás to nemusí moc zatíž, proč to těžím, když já tady mám sekerku. To je blbé. Tak. Mám tady jinak Optifine, Race Minimap, mody další. A další nějaký ten modík. Asi bych se vydal, tam jsem ze začátku viděl na mapce poušť. Tak bych se vydal do pouště, kdyby tam byla vesnice. Případně tam bych si vytvořil potom lake vlastně, ten obrovský prsten, který mě tam potom portne do té středozemě. Tak. Co bych řekl k módu? K módu můžu říct toto. Vlastně v každém biomu v každém biomu třeba v tom hobitím tohle jsou jejich domečky. A v domečcích je většinou jídlo anebo medovina. Ale dobré je u elfů a u Gondorů, domštích vojáků vlastně, tak tam je dobrý, že tam můžete najít meče, brnění, takovýhle věci, takže tam se fakt těším, doufám, že to objevím co nejdřív, abych se vyzbrojil. Taková cestička tady. Tak. No a teď se uvidí. Se omlouvám za lag. Tenhle mod je strašně obsáhlý, když mám hodně dobrý počítač, tak je to trošku... Čas se to lagne prostě, takže já běžet moc nebudu. Pro jistotu, no a vydáme se směr přes poušť a uvidíme, co tam objevíme. Tak, indikátor zranění tady mám. Si vezmu, kdyby to nebylo. Samozřejmě ve středozemí by mělo být i, je to vlastně, třeba u Gondoru je to normální vlastně věc, jo. Je to, normálně je tam tráva a suroviny. Ale objevuje se tam i nový rudy vlastně, co přidává tenhle mod. A to je třeba tin, nebo měď, kupr. No a i jiný. No tak jako, já jsem to dlouho vlastně, já jsem to dlouho nehrál, protože jakoby délka hry, ani jak jsem to hrál včera. To vytvořený krásný svět, kde už teď budu stavět nehrát, takže něco takového bych chtěl udělat tady, ale uvidíme no. Jak nám to bude, možná taky vůbec se nedostanu přes Mordor nebo takhle a bude to ušit. Tady málo znova, ale můžu najít aspoň pyramidku. Nějak je to verze 1.5.1,
kvůli tady tomu módu. Samozřejmě jedna věc mám taky, možná jste to mohli vidět v minulých videích mých. Tak. Nejbá, jo, a to je hájem. Já chci nějaký, jo. Já chci nějaký. Pěkný bá, jo. A nejím pyramidy. Jinak v tom světě, co jsem měl ještě předtím, když jsem úplně poprvé viděl, vlastně tento svět, vlastně tento svět, tak jsem se vyrodil hned vedle chrámu v džungli. Jsem byl jako fakt šťastný, to takováhle věc se nedajde jen tak. No, stejně mi to moc nepomohlo, když kousek dál bylo. Tak. Což byla taky vlastně vesnice jak bych to řekl, tyjo, teď mi to úplně vypadlo. V dubovém lese dá se říct, a tyhle ty louka leta. Takže jsem to vysvětlil. Tak tam nějak to bylo, tím pádem vesnice byla kamenná. Bylo to pěkný, ale jediný, čemu mi posloužila pyramida plus vesnice, bylo to, když mi tvořilo a dostal jsem to. Nic jiného jsem dál nepotřeboval. Tak, třeba mám dost. Jsem měl za začátku no tady jsou, tak. Ne. Ovečky na postvěku. Tak. Hodně. No a teď mám už to chce. A, vidně. Stačí. Třeba sa, tak. Tak. Tady mám ještě něco lepšího. Tak, výborně. Uhlí, to se hodí velmi na tyhle ty vypalovací věci. Jinak, mod neobsahuje jenom hobity, elfy, lidi a vlastně orky, ale obsahuje taky jednu zajímavou věc a sakra. A tím je drev, neboli trpaslíky. Ale ty jsou strašně vzácný. Většinou se dají najít jenom tak, že v noci, když máte race minimap, že vidíte vlastně jak svítí. Je to taky malinký baráček, kolik to může být 10x10. A tam je cesta dolů vlastně, jak jsou z podzemí, tak to mají takhle. Ještě 8. Dobré. Můžu pokračovat. No, bez armoru to je dneska risk. Mohl být tisk. Dáme tady nebube. Velmi železo. Konečně. Tak. No konečně, já jsem dlouho nehledal, ale no. Jo. Průčešníkem ve vodě bojovat nemůžu a flák. A teď se objeví úplně přede mnou.
No, jak to říkám. Do háje. No, tak. Ach jo. 500 bloků, no. Na tom doběhneme ještě, než se začnou objevovat nějaký monstra. Ach jo. To není úplně povedený začátek, ale není to ani začátek konce. Za co jsem rád teda. Tak. Budu muset vlastně přeběhnout přes poušť. 400 bloků, 380 bloků. Marka. Pyramida. A vesnice? What the fuck? Cože? Tak to je hustý, ale... Monstra, help me. Kam se mi podělat? To budu ubíjet fakt 20 let. No, možná třeba. Ještě několik by mohli přijít. Kromě všude. No, jenže než toto. Teď, jo. To nemůžu udělat. No, tohle už není moc pěkný. No, ty kosti teda nebyly moc pěkný. A TNT se může hodit, ale hlavní je, že je tady vesnice. Bohužel, začátek to nebyl úplně krásný, ale ta vesnice se může hodit. Tak. Tak. Výborně. No to vezmu tudy. To bude nejjednodušší. Tak. Tyjo, tady je monster zase. Ach jo. Pěkný je, že tady kovárna? Ne. Kovárnu ne, no. Fakt, skvělý. Obory si vezmu, ty se hoděj. A mrkev tady není. Tak, a to bylo všechno, co jsem potřeboval. Napíšem si vesnice. Náhodou jsme potřebovali, ale i tak. Já budu rád, když za chvilku, protože už mám zlato. Ale nemám žádný brnění teda, ale i tak bych mohl teoreticky vyrazit už do Středozemě. Tak. Výborně. Kdybych ještě neměl. Lák. Tak. Už jenom nějakých 120 bloků a mám tady hluboký les, takže to bude zajímavé. Už jenom pár set bloků. Tak. Jsme na 50 blocích. Teď když jsem tam vlez. 20 bloků.
Tak, jsem nad tím. Teď kudy tam? Kudy tam? Jo. Kudy jsem tam les? Tak to vůbec netuším teď. Tudy. Jo, tudy jsem les. Tudy. Jau! Nemůžete mě nechat bejt. Tak jo. Tak. Mám tu 10 metrů do mého umírání. Tak jsem tu. Výborně. Jak to vypadá, tak snad mám všechno. Tak. Jo, by to ale už nějakou zbraň, zřejmě. Takže dlouho nebudu moc přežívat jen tady s tím. Jo, tady je železo. To se mi líbí. Se kouknem 42. patro. Tak. Tak si tady postavíme crafting a uděláme si v craftingu pecíčku. Tak a tak. Už nám to tady psal, tady taky vchod na tyjo. Už nám to peče. Železo. Tak spíš vypaluje, ale tak nevadí. Tak jo. Železo nějaký budu mít a až si vyrobím vlastně brnění, tak bych se vydal směrem do Středozemě. A to se ještě uvidí. Jinak na výrobu prstenů a portu vlastně do Středozemě budete potřebovat jeden gold ignot, z který si uděláte ty nuggety a dáte je takto. Vytvoří se vám gold ring a ten potom hodíte normálně, jako kdybyste vyhazovali vlastně takhle, hodíte do lávy. Tak. Na to by se mi hodila právě ta kovárna v té vesnici, bohužel není to tak, takže já si budu muset takhle vyrobit kbelík a potom si vynejst lávu někam. No a další věci, co budu potřebovat, je třeba takto chestplate, krumpáč, tak. Já se jdu podívat, tady je uhlí, tak si ještě vytěžíme uhlí a železo tamhle, výborně. Tak. Tak. Železo mám, nějaký uhlí, ještě se vydáme dál. Tak. Co tudy? No, tady nic není. OK. Tak. Teď si robíme kalhoty. Máme málo železa, to mi nebude stačit na tohle všechno. Meč si musím ještě udělat, abych byl připraven. Že na mě tady někdo střílí. Nebo hoří, nebo já nevím, co dělá. Tak.
železo. Tak. No, výborně. Tady toho železa je víc. To je dobře. No nic, tak já už se vydám zpátky. Další 16 železa do pece. Tak. Čilba. A bodky. Tak. Výzbroj mám, teď si udělám ještě další věci. Tak, ale hlavně budu potřebovat taky sehnat. Já se omlouvám za tyhle lagy. Ale budu potřebovat hlavně taky sehnat tu lávu. Tak, mečík. Zatím dojím tady tím. To. No, zahodím, to už nepotřebuju. To si vlastně ještě můžu nechat. Tohle si můžu nechat. No, zahodím. Tak, jo. Tak co mi chybí? Lopata mi chybí. No a to je nějak všechno asi, co potřebuju. Tak, stringy nemám, takže to si vezmu. A tohle už nenechám ani dopálit, to nepotřebuju. Tak. A vyrazíme směr na nějakou lávu. Takže kudy. Tak. Jo, teď už si takhle troufnu. Tady je taky železo. To už použijem tento krumpáč, už je mi to jedno. Už mám dostatek. Nic tady není. Padá. Tak. No a najednou je tam účešník, to je nic. No a nic tady ne. To si děláš srandu. Já budu muset zpátky po proudu vody. Tak. No, tak tohle bude zajímat. Skeleton ve vodě. To nesnáš. Teoreticky myško. Co? To se zkouší. Výborně. Tak. Plaveme nahoru. Teoreticky bych se mohl vrátit do pouště. Tam by teoreticky mohli něco být. Jo, 25. Nevím, že to takhle sebe. Ať jo. Tady odstřelován. Naštěstí jsem přežil. Enderman, tak to se mu nebudem dívat. Do tváře tvářičky. A vydáme se
nahoru na. To dělá ten idiot. Tady mám vystřelit. To je normální idiot. Tam má. Nevím. Tak poušť nebo zkusíme jenom. Tak to zkusíme na pouště. Třeba tam něco objevíme. Tak. Tak jo, no. Tak vyrazíme. Směr poušť. Tady zatím dohýluju hávkám a bych měl energii a životy na další střety. Tak. Hop. To se moc nepodařilo. Tak. No, vesničku tu máme tady, pyramidu, ale my hlavně potřebujeme co? Potřebujeme lávu. No a ta jaksi tady asi nebude, když tady nikovář. Vezmu jsem si v kopě. Nabízí 19 uhlí za smaragd, to je krásný. No, to není moc krásný, tohle co nabízíš. Co nabízíš jej, kámo? 9 ryb, no. To ještě ujde. Co nabízíš? Napsanou knížku? To je dobrý. No. Ne, neutíkej. Tak tohle je hodně dobrý. Takže já si asi musím sehnat někde smaragd. Kdyby se někdo ptal, tak to asi jenom půjčujeme. Tak, protože my tady stejně nebudeme bydlet, tak a oni ty knížky nepotřebujou, a co by jim byly. A já budu potřebovat enchant a nemám jistotu, že tam budou hobiti. Protože hobiti mají také knížky. No, uvidíme. Hobiti tam mají taky salát. Legius tam mají. A mají tam i třeba zelená jablka tam mají. Višně. Jo, je to pěkný. Mod vlastně přidává strašně věcí, jako to samý ty orkové, neboli Soudronovi skřeti. Ty můžou jezdit na nějakých, tyjo, co to bylo, na nějaký vlci. No, je to fakt podle mě líbí. A já teďko musím... Tady ale není, kde bych vzal nějakou lávu, to je blbý. Lávu. Tak. Ano, slyšel jsem zombika. No nic. Ten nás teďko nezajímá. Hledáme naše lávičku. Tak. Co je s tím? Tak. Lávičko. Že bys mohla být aspoň ve sněžním bájmu? To říkáš. Nemusíš se nechávat jen pro sebe. My tě potřebujeme. No, jak se zdá, tak tohle bude hodně složitý. No, tamhle už je. Tamhle to? Fakt to je?
Jo, aha. Škoda. Tak. Já bych to nejradši ukončil co nejdíl, jenže problém bude v tom, že to budu muset ukončit, protože tyhle díly chci dělat asi po půl hodince. Jako klasický survival, tak. A, pyramida. Tak budu muset asi počkat. To bych dělal lávu. Tak. Ano, ano. A je tam vesnice. A jak to vypadá, tak je tam i láva, doufám. Tohle oběhneme, nemám zájem se nějak prát s váma. Mířím k pyramidě. Tak. To je dobré, to mám štěstíčko, štěstí. Další pyramida. Přežilo něco? Nepřežil. Ty vole. Se omlouvám, ale jako tohle to je fakt. Mohly tam být zlato, tam mohlo být, ale hlavně i diamanty. Tohle jste přehnali. Neměli jste mi brát to, na čem mi záleží. Doufám, že tam budete mít aspoň lávu už. Protože už mě štvete. Tak, je ten kovář, výborně, mrsknu tam ten a jdu do Středozemě. Tobě. No, taky. Doufám, že bude něco kovář. Tak. No, aspoň tohle. Takže máme, tohle si vezmeme, tak. Tohle nepotřebujeme, semínka nepotřebujeme. Krumpáče si vezmeme a nepotřebujeme tohle. Vezmeme si tyhle dvě věci. Tak, výborně. Do ruky si vezmeme brýlik. Tak, to nám vytvořilo takovýhle ring. No a já už jenom, abych se mohl případně vrátit. Tak. Už nám to nabíhá. Se omlouvám, tak.